Dobrý den z Inline centra na Ladronce. Dneska bychom vám chtěli představit rychlou a velmi pohodlnou kolečkovou brusli Fila Houdini Pro. Jedná se o hardboot celoskeletovou kolečkovou brusli, která primárně je myšlená jako rychlej urban model na rychlý přesuny po městě, případně bez problémů nějaký ježdění po schodech, skákání. Ta brusle si všechno tohle nechá líbit. 110kový kola jsou takovej zlatý střed, perfektně to jede, ale ještě se na tom dá opravdu v tom městě krásně blbnout. Krátký podvozek, skvěle ovladatelný, skvěle manévrovatelný. Hliníkovej z hliníku AL6000, to znamená ze stejného hliníku, z jakého se dělají cyklistické rámy, kvalitní, tuhá, tvrdá hliníková slitina. Rám má perfektní jízdní vlastnosti, kolečka 110 mm, o střední tvrdosti 84A, točí se na ložiskách ABEC 9. Pevná skeletová bota je na špičce vybavená nějakým sliderem, který tu brusli trochu chrání proti odření v případě pádu. Slider modelu Houdini je nejtovaný, ani si nejsem jistý, jestli se dodává jako náhradní díl, nebo jestli Fila nabízí ten slider novej, ale není to jeden díl, je tam opravdu přinejtovaný slider, takže pravděpodobně se bude dát dokoupit a na podruhé člověk přišroubuje a brusle dál je chráněná. Celoskeletová bota je utahovaná klasickými tkaničkami, které jdou vyšněrovat až úplně nahoru, očka jsou až nad horní přeskou. Přes nárce noha do paty stahuje nártní přeskou, která je v případě Fily vyřešená širokou pevnou přeskou, která opravdu té noze hodně pomůže, takže spousta lidí u téhle brusle třeba neutahuje moc ty kaničky a jede jenom těma přeskama. Pokud někdo by chtěl tu brusli co nejlehčí na nějaký slalom použít, nebo by nebyl ražení toho, že ty brusle chce mít co nejvíc utažený, tak ta prostřední přeska se dá sundat a brusle se dá bez problému používat pouze s kaničkama a s horní opět širokou, hodně pevnou přeskou, která je podložena tím kafem kompletně dokola, takže opravdu tu nohu jde díky té koncepci, v které to je vyrobený, stáhnout do té brusle úplně dokonale. Vnitřní botička je anatomicky tvarovaná, je polstrovaná paměťovou pěnou, takže se každému přizpůsobí úplně přesně podle jeho nohy a je z funkčních materiálů, takže na bázi dutého vlákna dýchá, odvádí pod zevnitř ven. Máme bruslí Fila Houdini tady v půjčovně na Ladronce spoustu párů. Máme je otestovaný jak od klientů, tak jsme je sami testovali, máme je projetý, měli jsme je všichni na noze a ty brusle opravdu nabízejí perfektní výkon, hodně pohodlí za velmi přijatelnou cenu. Takže to je Fila Houdini Pro, který jsme si představili ve verzi 110, ale tahle brusle existuje úplně stejná i ve verzi 125, kde bota vrchní části brusle je absolutně nezměněná a liší se ta brusle pouze tím, že má 125kový podvozek, který samozřejmě je trošičku vyšší, malinko delší, aby se tam ty 125kový kolečka vešly. Je samozřejmě výrazně rychlejší potom na těch 125kách. Takže tolik Fila Houdini Pro.